Měl lidi. Je léto, srpen a to znamená, že Evropský parlament nezasedá a poslanci mají něco jako prázdniny. Stejně jako ty čeští. Proto jsem se rozhodla, že vám teď natočím nějaká videa, ve kterých vlastně vysvětluji, jak Evropská unie funguje, aby až vás budu informovat od září o těch jednotlivostech, tak už jste věděli ty základy a věděli, o čem se vlastně bavíme. A mohli si to samozřejmě zpětně dohledat. V tomhle videu bych vás chtěla informovat o tom, jak vlastně přesně funguje ten Evropský parlament, komise a rada a hlavně, jak se tvoří zákony a jak přicházejí přímo k vám. Chtěla bych začít komisí, protože o té se teď hodně mluvilo v souvislosti s tou volbou předsedkyně Ursuly von der Leyen. Evropská komise je něco jako česká vláda. Jsou tam vlastně ministři, komisaři pro jednotlivé rezorty, takže je tam komisař pro mezinárodní obchod, pro sociální věci a podobně. Jediný rozdíl je v tom, že ty komisaři, lomeno ministry, nenominují strany, ale členské státy, tedy každý členský stát tam má jednoho komisaře. Komisař má reprezentovat zájmy Evropské unie, ne svého národního státu. Že to zní trochu jako nesmysl, proč nás tam tedy reprezentují. Ona je Evropská unie ve skutečnosti vybalancovaná. Evropská komise sice vytváří legislativu a reprezentuje zájmy unie, ale následně to ještě schvaluje parlament, reprezentovaný právě třeba mnou, která jsem volená vámi občany, a Rada Evropské unie, která zastupuje zájmy těch právě národních států. No dobře, řeknete si, ale kdo pak teda dělá ty zákony, kterými já se musím řídit? Česká republika a ostatní země si tedy pak zvolí ty svoje komisaře a ty se stanou jednou komisí. Mají k dispozici velké zázemí, aparát, odborníky, kteří jim pomáhají zpracovávat různé návrhy, připomínky a právě ty zákony. Když jsou s těmi návrhy spokojení, tak je předají právě mně, nám, do parlamentu a do té rady a my se následně musíme shodnout na tom, jestli s tím souhlasíme nebo jestli bychom tam něco změnili. Pokud návrh v komisi, parlamentu i radě projde, dostane se pak do rukou českých politiků, respektive politiků v jiných zemích, no a pak už je to na jejich odbornosti a snaze, aby z toho nevytvořili galimatyáš, ale něco, co je efektivní a dává smysl. Je to demokratické? Jestli je to demokratické nebo ne, posuďte vy sami. Vy volíte do českého parlamentu, který následně sestavuje vládu. Vláda pak nominuje komisaře, který navrhne ten zákon, který pak pošle poslancům Evropského parlamentu, které se také volili vy, a následně, když ten zákon projde, míří opět k vámi voleným poslancům do Českého parlamentu. Zní to trochu komplikovaně, ale to, co se snažím říct, je, že je to na tobě, protože i ty jsi Brusel. Podívejte se na předchozí videa a napište mi do komentářů, jaké téma vás zajímá nebo co ode mě chcete slyšet a vidět. Mrkněte i na moje další sítě, jako je Instač, Twitter nebo Facebook, a nezapomeňte odebírat tenhle kanál, aby vám neunikly novinky. Subscribe a mňau!